Vážené kolegyně, vážení kolegové, dnes budeme hovořit o hyperlipoproteinemích a dyslipidemích jako o vzácných onemocněních. Jak vidíte, slajdy jsou v angličtině, aby nás mohli sledovat i ti, pro které není čeština mateřským jazykem. Tohle je můj disclosure slide, který není tak důležitý. A podívejme se na to, co jsou to hyperlipoproteinémie. Většinou říkáme, že je to skupina chorob masového výskytu, které mají význam především v tom, že jsou rizikovým faktorem kardiovaskulárních onemocnění. Jak píšeme třeba v naší knize Cholesterol a ateroskleróza. Vzácná onemocnění, to je něco jiného. Podle definice Evropské unie jsou to onemocnění, které se vyskytuje 5 osob z 10 000, to znamená jiným pohledem 1 pacient z 2 000. Vzácných onemocnění je mnoho, je jich 8 000, převážná většina z nich, 80%, má genetický základ. I hyperlipoproteinémie mohou být vzácnými chorobami. Je jich několik. Já se v této přednášce zmíním především o familiární chylomikronémii syndromu FCS, o familiární hypercholesterolemii v její homozygotní formě a mohli bychom jmenovat ještě některé další, ale to někdy příště. Familiární hypercholesterolemie. Autosomálně dominantně vrozená choroba, takže můžeme vidět pacienty, kteří jsou heterozygoty nebo homozygoty. Jestliže se sejdou dva heterozygoté, mohou mít normální dítě, mohou mít heterozygoty a mohou mít také homozygota. Proč je významné homozygotní postižení familiární hypercholesterolemii? Těžké zvýšení LDL cholesterolu vede především k masivní manifestaci kardiovaskulárních onemocnění, zejména ischemické choroby srdeční. U homozygotů je ta závažná familiární hypercholesterolemie přítomná už někdy v první nebo druhé dekádě. Špatná je léčba, i když se ta léčba v současné době zlepšuje. A prognóza je proto pro nemocné homozygoty familiární hypercholesterolemie nepříliš dobrá, i když, a zase to zmiňuji, zlepšuje se. Klinické známky homozygotní familiární hypercholesterolemie nebo těžké heterozygotní. Xanthelasma palpebrarum na tomhle obrázku, stejně jako arcus lipoides corné. Šlachové xantomy. Možná bychom poslali takového pacienta spíš na revmatologii. Jiná manifestace šlachových xantomů. Šlachové xantomy na achilově šlaše. Podívejme se, jak málo pacientů máme diagnostikováno a jak málo jich je v našich zemích, pokud se podíváme na heterozygoty. V České republice jsme na tom velmi dobře. Když se podíváme na tenhle obrázek, tak vidíme, že ve srovnání máme téměř 10 000 pacientů v databázi, naproti tomu Turecko nebo Řecko, Slovensko okolo 3 000. Takže jsme na vedoucím místě. Dobré je i naše postavení z hlediska homozygotů familiární hypercholesterolemie. Česká republika 27, Slovensko 12, Srbsko 12. Takže jinak jsou to čísla velmi, velmi nízká. Jak zlepšit situaci, že nemáme diagnostikovaných dostatečný počet familiární hypercholesterolemie v homozygotní formě? Nejdůležitější je zlepšit povědomí o této chorobě a zlepšit screening, protože to je klíč k úspěchu. Screening provádíme v MedPet centrech v celé České republice, tak jak MedPet projekt probíhá po desítky let u nás. A samozřejmě, že v současné době se mění i léčebná strategie homozygotů familiární hypercholesterolemie. Podáváme statiny, ezetimib, kyselinu bempedovou, PCSK9 inhibitory, můžeme podávat i inclisiran a v současné době lomitapid nebo evinakumab. Nesmíme zapomenout ani na LDL aferézu, která je také možností léčby familiární hypercholesterolemie. Dostáváme se k druhé vzácné hyperlipoproteinémii. Typ 1 hyperlipoproteinémie nebo syndrom familiární chylomikronémie. Mléčná plazma. Xantoma striatum palmare, xantomy, lipemia retinalis. To jsou všechno známky FCS.
Ale co je nejdůležitější, to je pankreas. To je slinivka břišní, protože my víme, že pankreatitida u pacientů s familiární chylomikronémií může být fatální. Lipidy máme významně zvýšené, triglyceridy přes 20. Cholesterol bývá i normální nebo jenom lehunce zvýšený. Fatalita FCS spočívá především v pankreatitidě. Není tady žádná spojitost s aterosklerózou podmíněnými kardiovaskulárními chorobami. Samozřejmě, že základem pro FCS je genetika, a to především genetika lipoproteinové lipázy a polipoproteinu C2, eventuálně a polipoproteinu A5 nebo dalších. Když se podíváme na to, jak vypadá FCS, tak především jsou to bolesti břicha a triglyceridy nejméně nad 10. A samozřejmě někdy se rozvine kompletní pankreatitida. Je závažnější nežli obvyklé pankreatitidy, častější a pacient se cítí, jako by byl na časované tikající bombě. Jak screenovat FCS? Je nezbytné, abychom zvýšili povědomí u medicínských profesionálů, u celé populace a samozřejmě by mohly pomoci i pacientské organizace. Screening můžeme provádět aktivně u dosud asymptomatických nemocných anebo po klinické prezentaci symptomů po pankreatitidě. Co bychom měli dělat? Hyperlipoproteinémie, která není rizikem kardiovaskulárního onemocnění, samozřejmě nezajímá kardiologii. A my musíme postupovat interdisciplinárně, protože interdisciplinární postup je zcela základní. Interdisciplinární míní, že zavezmeme interní medicínu, gastroenterologii, ale i gynekologii a porodnictví, laboratorní medicínu, všeobecné praktické lékaře a jistě lipidové kliniky. K průkazu potom budeme samozřejmě potřebovat i genetiky. Interní medicína, přijetí pro akutní pankreatitidu, intenzivní jednotka, výsledky laboratoře, konzultace s lipidologem a diagnóza je potvrzená. U gastroenterologů není tomu příliš jinak. Máme samozřejmě specialisty na pankreatologii. Akutní pankreatitida se opakuje a zase provádí se celá řada vyšetření, CTR, CP, sonografie, laboratorní výsledky a zase je konzultován lipidolog a diagnóza je potom potvrzena geneticky. Možná je překvapivé to podívat se na oddělení gynekologie a porodnictví v kontextu familiární chylomikronémie. Ale jestliže se setkáme v těhotenství nebo při hormonální léčbě s akutní pankreatitidou, tak potom musíme zvažovat v laboratorních testech, jestli se nejedná o zvýšení triglyceridů, dramatické zvýšení triglyceridů a musíme konzultovat lipidologa. Klinická biochemie má velkou výhodu, protože vidí pacienta s akutní pankreatitidou, ale hlavně vidí výsledky a ty výsledky by měla poslat označené jako pozor, nebezpečí, tady by mohl být problém. Takže taková ta red flag, to je věc, kterou by kliničtí biochemici měli u pacientů s pankreatitidou se zvýšenými triglyceridy vždycky udělat. Mají také k dispozici data z databází. Hledají pacienty s triglyceridy nad 10 a kontaktují kliniky a posléze lipidology a genetiky. Genetici hrají zásadní roli, protože oni musí potvrdit diagnózu FCS. Lokálně v naší nemocnici nebo v jakékoliv nemocnici bychom o to neměli soutěžit, abychom měli genetiku. Národně možná je to vzácné onemocnění a proto by bylo lepší mít centrální, regionální nebo evropské centrum, kde by se diagnóza FCS potvrdila. Proč zdůrazňujeme význam familiární chylomikronémie? Protože je to smrtící choroba. Její léčba se přeci jenom vyvíjí a trošku zlepšuje. Dieta je nezbytná a máme farmakoterapii, máme volanesorsen. A
Přesto musíme říct, že budoucnost je ještě lepší, protože když se podíváte jenom na tenhle obrázek, tak nejenom na familiární hypercholesterolemii v homozygotní formě, nejenom na FCS, ale i na zvýšené hladiny lipoproteinu malé A se vyvíjí celá řada léků, které nám pomohou zlepšit prognózu našich pacientů. Děkuji vám za pozornost.